Alliance France de Plzeň požaduje 80 000 korun na projekt Bonjour Plzeň 2011. Francouzská kultura je bohatá a chceme vám ukázat, jak je bohatá. Tak budeme vám nabídnout divadlo, kino, ochutnávky, víno, sír, různé jídlo, koncerty jako šanson, rock, raga, reggae, tanec, přednášky na literatura, na politická. Budeme nabídnout taky výstavy a těšíme se na vaši podporu pro náš projekt. Plzeňská unie neslyšících požaduje 450 000 korun na projekt Vyprávěj, dívám se. Tento projekt navazuje na projekt z minulých let, díky kterému se nám podařilo vybudovat kavárnu Pierrot Café. Z prostředků získaných v tomto roce bychom chtěli rozšířit naše klubové prostory, vybavit je novým zařízením, nakoupit materiál a zrealizovat náš projekt Vyprávěj, dívám se. Za vaši případnou podporu vám moc krát děkujeme. Občanské sdružení TJ Sokol Plzeň Nová hospoda požaduje 500 000 korun na projekt Bude kde si hrát. V areálu naší tělocvičné jednoty máme krásnou zahradu, kde si děti v létě hrají, dospělí sportují, ale to samé nám chybí pro zimní měsíce nebo když je špatné počasí. Proto potřebujeme zrekonstruovat naši stávající klubovnu, kde bude možno se nejenom najíst, ale také tam bude dětský koutek, bude tam možnost si zahrát šachy, bude tam možnost si zaspívat. Proto prosím, dejte nám svůj hlas, ať to můžeme zrealizovat. Salesiánské středisko mládeže Dům dětí a mládeže Plzeň požaduje 300 000 korun na projekt S autem lépe, rychleji a levněji. V rámci projektu Prazdroj lidem se ucházíme o finanční příspěvek na nákup 9místného automobilu. Naše zařízení pořádá každý rok mnoho táborů a víkendových akcí. Pravidelně se jich zúčastňuje 200 až 300 dětí a mladých lidí. Automobil by nám velice dobře posloužil pro přepravu osob a také pro technické zabezpečení organizace táborů a víkendových aktivit. Centrum pro zdravotně postižené Plzeňského kraje požaduje 40 021 korun na projekt Dovedné ruce potěší oči. Náš projekt je zaměřen na podporu a prezentaci výrobků seniorů, kteří se schází kroužku dovedných rukou. Cílem je podpořit tento kroužek materiálním vybavením důležitým pro jeho činnost. Dalším cílem je potom prezentace výrobků v prostorách naší organizace. Záměrem je větší podpora seniorů v jejich setkávání při kreativních činnostech, což vede k prevenci jejich sociálního vyloučení. Pokud chcete podpořit náš projekt, zašlete nám hlas.